Pick it up, pick it up, pick it up! Dobre, chlapci. No, tvoj záber. Pick it up, pick it up, pick it up! Dobrý je, hej. Počkaj, tu to nahrám TikTok. Pozri tam hore to dáte. Aha. Takže vidíš, máme tu krásny festival, Romáles, Gáčales, JNT nás sponzoruje, ten Balón more. Paradička. Dobrí chlapci, dobrí ste. Neboj se, neboj se, neboj se. Dobre, more, čo? Dělej to, bude tancovat. More, no? Ne, dělejte, nebojte se. Hop. Počkaj, to má. Jo, čo to je? Jaj, to je. Počkaj. Jaj, to je to, čo sme včera, ten nápis na ohrane. Začíná ve světě mír, začíná ve světě mír, na Ukrajině také. Tože, aha, to čítam. To přitahujem, jo? Počkajte, chalani, som vybíja, ona. Vám ukážte toto nahrávku? Ukážem ti to, no, počkaj. A tuto ukážem Gáčom. Pozdrav Gáčov do Bratislavy. Že, ahojte Gáčovia. No tu sme vlastne spali. Ukážte, jaký ujo. Počkaj, klikni to.